Žaneta, zapoj mi tam ten kabel. Ne, teď poslouchej dobře. Auto slyší jede, už to má grády. Tak čuse stýpci, tady opět Crafty, máme tady další video. Opět dneska budeme dělat na žlutým eskortoj a z toho důvodu, že budeme měnit olej. Potom si musím dát zimáky, protože prostě už je zima. Jistě. A já pořád jezdím na letních. Cože? Takže už to jako chce. Tak co se týče výměny toho oleje. U výměny oleje se vždycky mění olejový filtr. Ať už vypadá takhle klasicky jako prostě normální filtr, nebo je to jenom vložka, prostě takový papírový filtr, který do toho dáte. Doporučuje se olej měnit po 10 až 15 tisících kilometrech, pokud auto máte rádi, tak spíš kolem těch 10 tisíc, a nebo po jednom roce, protože ten olej prostě stárne a tak dále. Takže pokud s autem najezdíte třeba 3 tisíce ročně, tak prostě jednou za rok je lepší ten olej vyměnit. Dle mýho názoru, pokud to je třeba veterán a těch aut máte prostě víc, tak to úplně nemusíte až tak přehánět s intervalem výměny toho oleje jako v té časové lhůtě, ale spíš v té lhůtě těch kilometrů. Takže pokud jezdíte třeba s dodávkou a jezdíte s ní hodně, tak tam určitě ten olej měnit. Ale pokud třeba s autem jezdíte fakt málo a ten olej tam bude třeba rok a dva měsíce, tak jako se nic nestane. Hlavně teda, abych ho nepřejížděl kilometrama, protože tam podle mě to riziko je větší, než že ten olej jakoby bude starý. Asi tak. Dobrý je taky říct, že pokud olej máte v zásobě, máte třeba akci, slevu nebo něco, můžete nějak koupit levný olej nebo něco takového, můžete si ho klidně doma nechat v zásobě, nic se s ním nestane, protože prostě nemůže se zkazit nic podobného. A nebo když ho nalijete do motoru, tak tam vydrží třeba nevím 5 let, protože ten olej jakoby se stane aktivní až potom, co dosáhne provozní teploty, takže až potom, co se zahřeje na nějakých těch 80 stupňů, tak prostě funguje tak, jak má, takže do té doby prostě nemůže nějak zestárnout nebo schnít nebo něco takového. Já s tímhle autem jezdím asi nejvíc, už mám na to nějakých... Moc ne, co? 35, 37 tisíc možná. No, to jste se teda vyznamenali! Od té doby, co já jsem to koupil, takže už celkem dost kilometrů. Jezdím s tím vlastně jenom já, nikdo jiný. A tyhle ty věci si hlídám. Máte strach! Takže dneska ten olej vyměníme, protože si toto auto zaslouží samozřejmě. Třeba s takovým Rapidem, s tím jsem najel minulý rok asi 250 km, letos to bude možná 500, ale jako víc s tím nenajedu. Takže samozřejmě tam ten olej vyměním, ale jako nedávám tomu takovou důležitost jako u auta, se kterým fakt jezdím. Jak říkám, pokud to auto máte rádi, měňte ten olej třeba po 10 tisících. Totálně bych se vysral na nějaký long life a tyhle ty kokotiny, co vám nabízejí ve Volkswagenech a takhle. A je jakoby dokázaný, že pokud chcete, aby vám motor fakt dlouho vydržel, tak je dobrý, když si koupíte nový auto, tak ten olej vymění třeba po 1000 kilometrech, protože tam jakoby jsou ty největší špóny a prostě nejvíc toho bordelu. Proč to je tohleto? A potom ho vymění třeba po 5000 a tam je jakoby míň toho bordelu, ale pořád tam je, takže asi tak. No a pak ho měnit po nějakých 10 000, pokud auto máte fakt jako rádi a chcete, aby ten motor vydržel. Takhle třeba jsem čet článek o tom, že týpek měl na Subaru prostě na to 350 tisíc a řekl prostě, že tohle je takový základní princip. Jak ten motor prostě udržet jako při životě v takovýmhle nájezdu kilometrů. Pak samozřejmě říkal nevytáčet za studena a tyhle ty věci, a to je takový základ jakoby všeobecnej. Co se týče toho oleje samotného, tak určitě kupujte jenom ten olej, co tam má být. Ne, že prostě v autě má být třeba řeknu 10V40 a vy tam nalijete třeba 85V140, což je olej do převodovky, no do rozvodovky respektive. A ani nic jako 5V nebo 20V a takhle, prostě kupte tam fakt to, co tam má být. A u aut, který jsou třeba problémovější, třeba Alfa má svoji specifikaci a prostě tam bych lil jenom Seleny italskou, což je prostě italský olej, který prostě patří do Alfy, nebo jak do Kerry asi, ale mám takovouhle zkušenost. Ne, nebudem si tady prostě říkat, že HTPčka jsou dobrý motory a 2,5 6 válce jsou dobrý motory a prostě Alfy jsou nejspolehlivější auta na zemi. Ale pokud někdo sere na tu údržbu, tak tu sníženou spolehlivost toho auta ještě podkope a pak se nemůže divit, že se mu to takhle vysere, že jo. Samozřejmě taky znám auta jako Alfy, co mají na je to třeba 250 tisíc, ale prostě když se ten člověk o to stará, tak věřím tomu, že to auto vydrží. Jenže prostě v České republice ty auta chodí tak různě z ruky do ruky, leje se tam tak různě vše, co možný, jako co se najde, ale furt to není asi tak hrozný jako třeba v Rusku nebo na Ukrajině, podle mě. Takže prostě do těchto aut bych lil opravdu olej, který tam má být. A ten olej je sice drahej, ale prostě má tam být takový, jaký tam má být, takže lil bych ho tam. Já teda nepoužívám specifikaci přímo Fordu, ale leju tam normálně 10V40, což je typový označení toho oleje, co tam má být. Filtry, to je na každém z vás, jakou značku koupíte a takhle. Říká se, že třeba Filtrony nejsou tak dobrý filtry jako třeba Manfilter. Manon. A tak to už je na každém z vás. Tak pokud měníte olej, tak určitě je dobrý si auto zahřát na provozní teplotu.
Teď mám najeto 69 km, není to moc vidět, ale přece jenom to tam je. Tak čerpadlo nám vrčí, to funguje, jo, a už přestal fungovat palivoměr teda, no. Sice jsem tu podporou dráhu oškrabal teda, pomohlo to, ale fungovalo to jenom asi 3 dny, prostě málo. To není normální. Dělá se to kvůli tomu, že vlastně, když ten olej zahřejete, tak on jakoby víc teče prostě a vyteče vám ho z toho auta víc. Takže proto se zahřívá na tu provozní teplotu. Tak, to by mohlo stačit. Zajistíme vozidlo proti pohybu. Tak auto si opět samozřejmě zvedneme, protože ten výpušťák je ze spoda. Jinak bychom se tam nedostali. Logicky. Tak tipci, takhle si lehnete pod auto. Kouknete se, kde máte olejovou vanu. Vždycky takovejhle. Vypadá to vždycky takhle, je to prostě takové, já nevím, nějaký kastrol, nebo k čemu vám tam přirovná, prostě kus vohnutýho plechu. Tohle jasně vidíte třeba, že je převodovka, protože tady jsou nějaký ty spěry, výstuhy, nevím co to je, všechno možný. A tady prostě někde musí být ten vypouštěcí šroub, jelikož ho nevidíme nikde tady, tak je z boku. A je z boku tady takhle zezadu. Musíte si najít příslušný ořech, se kterým to povolíte. Říká se, že když vypouštíte olej, tak je dobrý sundat zátku na olej, protože pak tam jako jde vzduch a ten olej vám líp vytejká, když je to takový možná irrelevantní, protože tady máte odfuk motoru a tamtudy to může sát vzduch taky, takže jako nevím úplně, jestli to má nějakou extra váhu, ale pro dobrý pocit to můžete sundat a mít dobrý pocit z toho, že jste to udělali. Pak se ještě musíte najít ten olejový filtr a ten tady. Zrovna tady k němu je myslím blbej přístup, protože si polejete výfukový svody, takže jamka. A já vám ukážu ze spoda. Jinak jsem se tady dal takový jako jištění kozu samozřejmě. Kozy! A jí si lehnu. No, s kamerou se vále pod autem je docela zajímavý teda. No, a vůbec ho nevidím ani. Vím kde je, tady někde nahoře prostě někde. Teď ho možná někde vidíte. Já ho teda nevidím, musím si lehnout ještě víc pod auto. Víc vednout si to nemůžu, protože jsem si špatně najel. Jo, nechal jsem se tady moc místa. A tam mám zrcátko. A nejde sklopit, protože tuning, takže musíme trpět. Nevadí. No, jdem si teda najít nějaký ten ořech na vypouštění toho oleje a pojďme si to dál. Tak ještě vlastně jsem chtěl říct, že se vždycky ptáte, kdy bude Porsche a tohle. Jsem dal fotku na Instagram, tak jste mě říkali, jako jo, Porsche už jezdí, paráda, super, tak nejezdí. Protože dělám i jiné věci, za prvý teda stříhám videa, chodím do práce samozřejmě, to je jasný. A dělám u toho i takovýhle běžný údržby, vlastně všeho, co mám, takže i aut normálních. A tohle auto je fakt takový sluha, protože vždycky, když něco kupuju, nebo prodávám, nebo prostě jedu za někým někam, tak jedu s tímhle autem víceméně, jezdím nejvíc s tímhle autem. Takže tohle auto musí mít jakoby přednost především, protože prostě kdyby nebylo, tak se nedostanu nikam. Takže jakoby se to zase všechno dál oddaluje a tak dále. Takže pro Porsche se staví garáž, takže jakoby pro Porsche se něco dělá, že prostě stavíme tu garáž a až bude prostě, tak se zase můžu věnovat tomu autu. Nevím, jak to tam je s tím chladičem toho oleje, asi na 85% to bude tímhle. Nějaký týpek furt, že palice a vole, že kdybych byl tohle tamto, tak bych to věděl sám o tom jeho. A nejdřív teda budeme muset udělat tohleto a to jsem jenom chtěl udělat takovou jako krátkou informačku, abyste věděli proč, co a jak. Tak už jsem si našel ořek, myslel jsem si, že to bude větší, ale to je moje 13, takže to povolíme. A mám tady i takovouhle super pouštěcí nádobu, je to z kanistru, takže pro inspiraci třeba můžete si uříznout dno kanistru a máte super věc, která se vám vejde pod auto. Nic to nestojí. Jak můžeme vidět, tak není úplně černý, což je celkem zajímavý. Na to, že na tohle ten je, na je to fakt těch 15 tisíc. A to jsem ještě vlastně chtěl říct, že auta, co jezdí na plyn, což je zrovna tenhle případ, tak by se měl měnit častěji, protože plyn je sice jakoby ideální na spalování, protože plyn zapálíte líp než rozprášený kapky benzínu. Ale on prostě u toho je problém zase, že ten plyn se dostává i pod ten spalovací prostor, takže vám jde do toho oleje a tím ho jako kurví, že prostě ten olej jako degraduje a ztrácí své vlastnosti, takže prostě je lepší ho měnit častěji, no, což já jsem zrovna neudělal. Tududum. Tak tipci, olejový filtr jsem našel, už je tamhle, vy ho asi ještě furt nevidíte, nevím, prostě je tam. A vypadá to, že mi to pěkně poblije ruku akorát, takže bomba. Tohle zase trošku nedomysleli, ale jinak ten výpušťák je zrovna třeba dobrý, no. Jak jsem říkal, tak mám radši výpušťáky, které jsou takhle do boku, protože vám to méně poblije ruku, než když jsou takhle dolů. Nebo teda nevím, jak kdo vypouštíte olej, ale v mém případě to zrovna tak je. Akorát jediný, co to je nevýhoda, takže ten olej jakoby teče takhle dál, takže vy musíte pořád hlídat tu baňku, kam to jako teče. Tak tipci, olejový filtr se povoluje takovýhlema třeba kleštěma.
Pak jsou na to takový jakoby řemínky, anebo řetisky, má to takový řetěz. My to máme v práci, jo, tady třeba to nemáme. Je to takový, že prostě si to jako chytnete, obejmete jakoby ten filtr, pak prostě za to zatáhnete jakoby víc a ono se to víc stáhne a tím to povolíte, prostě takový zajímavý princip, ale funguje to normálně. No a nebo na to jsou takovýhle kleště, nevím, jestli se tam s nima teďka dostanu, snad jo. Tím se to teda povoluje a zároveň i dotahuje, protože dotáhnout to musíte celkem docela dost, protože pak vám tam ten volej kolem toho může týct. A tady u příležitosti schlížení svodů jsem našel ještě tady palivový filtr, který se nachází tamhle. Moc se neschovám, já dobře vím, kde jsi. Vidíte, tam z něj takový malý odlesk, takže je tamhle, není vzadu. A vzadu ho má teda asi MK7, co jsem tak koukal na fórum, protože tam týpek psal přesně, jak ho vyměnit a tam jsem ho vůbec nenašel, takže on je tady. A ten, co já jsem koupil, tak je nějak úplně, protože vždycky, když mi někdo něco objedná, tak to je na MK6 nebo 7. A oni některý MK5ky měli taky jiný motory, že měli ty 16 ventily a na to jsou prostě jiný díly, než na to, co mám já, protože těchto motorů je málo, no, takže smůla. A zase jsem si musel koupit něco, co tady nikdo nemá. A ti žehná Bůh! Tak týpci, chtěl jsem si tam dát výpušťák s tím, že jako vytáhnu ten vyjetej olej a prostě povolím si ten filtr. Což jsem neudělal a ty kleště mi spadly přímo do toho oleje. Jestli spadne. Teďka už teda fakt tam jako dám ten výpušťák, já jsem chtěl, aby to jako všechno vykapalo, ale no, jaký marný jako. Takže tam dám výpušťák, ten olej, co tady mám v té nádobě, tak zprovodím ze světa. Ne, to ještě ne, ale prostě nechci tady ten olej mít u sebe, protože buď to si do něj dám ruku, anebo mě do něj ještě něco spadne, třeba kamera. Takže olej normálně musíte ekologicky zlikvidovat, já jsem si tam pobyl i kolo, no pěkný. Olej necháte ekologicky zlikvidovat stejně jako vždycky všechno, prostě nalejte to někde do potoka, protože pak ekologický katastrofy a tyhle věci a budete pít vodu potom z potoka a budete to pít i s tím volem, takže docela dobrou chuť. A jsou za to docela dost dobrý pokuty. Nedávno tam nějaký týpek jel nějaký velký servis, nějaký Jaguary a všechno a pak ho nějak zavřeli za to, že ten nějaký volej někam vypouštěl a dostal mrtě pokutu a nevím, 400 třeba, jo, takže úplně bych to jako někde nelil jen tak. A ty finance všechno odvázal. Berou to třeba ve sběrném dvoře a nevím, jestli ještě někde. No, tak možná i v prodejnách, ale to si teda nejsem úplně jistý, jo. Ale jako bylo by to logický, že prostě když si někde koupíte třeba baterku, tak ji tam taky odnesete, že jo. Logika, takže prostě tam, kde si koupíte olej, tak přinesete zase ten starý. Kde pak seš? Překvápko tady máme. Njami. To je dobrý, jak se vám prostě v tom voleji schová normálně, kdybyste tam hodili, já nevím co, tak se to tam úplně schová nejvíc. Jen tak mimochodem u ty zátky, jako když ji tam dáváte, tak fakt jako si buďte jistý, že ji tam dáváte, nebo na to nezapomeňte, protože minule jsem slyšel příhodu, kdy týpek do auta dolil asi 10 litrů a furt se divil jako, že mu to neukazuje na měrce a pak prostě viděl pod autem kaluš, protože prostě tam nedal ten výpušťák a lil to prostě po zemi, no, takže stane se i střízlivýmu. Tak, filtr jsem sundal olejovej, přesně jak jsem říkal, že vám to pobleje s vody, tak přesně tady se to stalo přesně tak, olejové skvrny, vidíme všude. Tady teda to asi chce otřít, protože jako na vejfu olej to asi není moc dobrý. Ale můžu teda vytáhnout, vidíme, že v tom nějaký olej byl. Minule mi někdo psal, že jako olejový filtr, že se má prej zalejt, jako než ho tam dáte. U toho Cemaxe třeba ono by to jako šlo, protože tam byla vložka. Takže tam jako můžete nalejt olej, pak do toho dát tu vložku a pak to zavřít. Ale třeba tady, jak by někdo zalejval filtr olejem, by mě fakt zajímalo, protože tady je daný jako otočený o 90 stupňů, je tam prostě daný jako na stěnu. Takže pokud by to někdo zvládnul, tak chtěl bych vidět tu technologii zázračnou, aby mu to jako nepobylo ruku a nějaký olej tam zůstal, takže můžeme napsat do komentářů. Jak jsem zkušená. A co se týká zalejvání filtru, tak to se dělá spíš jako u palivových filtrů, protože tam to je potřeba, jelikož jakoby tý nafty tam teče málo a strašně dlouho trvá, když potom startujete, než se tam dostane prostě to palivo a vlastně jsou tam velký vzduchový bubliny a strašně dlouho startujete, je to zbytečný. U autobusu třeba tam jsou vždycky ty pumpičky, u některých aut to nebejvá úplně často. Někde musíte napojovat různý balonky, takový kokotiny. A potom to stejně trvá dlouho, než to prostě napumpujete, takže prostě u těch palivových filtrů je to prostě dobrý to zalejvat, protože tam ani není jakoby takovej tlak před tím filtrem. A u těch filtrů olejových je jakoby jediná nevýhoda asi, že když to doplníte na měrku a potom nastartujete, tak potom nějaký ten olej jde do toho filtru, takže potom ho musíte zase trochu dolejt, no ale jako to je zanedbatelný. Tak já to tady otřu a dáme tam ten filtr, který jsme teďka vyndali, byl to filtr Alko, teďka máme taky Alko, nevím, jestli je alkoholický nebo jestli je alkoholik ten filtr, ale prostě Alko. Nevím teda, jak na tom firma Alko je jako s kvalitou,
asi budem říkat, že to je průměr, no. Pokud chcem jako se cítit dobře, tak můžem říkat, že jsou nejlepší, ale každýho věc. Celkem uhradě 137 korun. Filtr olej Ford. Prostě už jsem si ho koupil, takže už je můj. A co se týká tady ty gumičky, tak to máte namazat, aby jakoby, když to dotahujete, aby prostě nešla jako na sucho a nějak se nestrhla, myslím. Nevím, prostě někdo mě říkal, že se to maže vazelínou, ale normálně lidi to mažou tím vyjetým olejem, který prostě z toho vypustíte, což je jako asi nejrychlejší a nejjednodušší způsob. Viděl jsem i typky, že to mazali naftou, to bylo zase u těch palivových filtrů teda. Takže prostě normálně takhle to si dáte na ruku, na rukavici, takhle tam napatláte hezky, ať to máte také dokola celý mokrý. A pak tam ten filtr můžete dát. A je to právě kvůli tomu, aby se ta gumička neservala. Tak filtr jsem dotáhl, teďka už jsem vám to neukazoval, protože fakt tam je blbý přístup a stejně jak byste tam asi nic neviděli. Takže dotáhnul jsem výpušťák i ten filtr a můžem tam nablejt ten olej. Jsou kabliáti, ne? Tak tady mám takhle bezpečnostní ochranu proti vylítnutí zátky. Dal jsem ji tam, když mi jednou v zimě vylítlo víčko, už jsem si myslel, že bylo na věky věku ztraceno. A ono zůstalo tamhle dole na nápravě. Tak jsem takhle vymyslel provázek, který už je tak nasáklý olejem, že asi kdybych za ně zatáhl, tak se přetrhne, ale zatím drží. A účel splnil, takže pohoda. Tak týpci, jdem tam lejty kastroly. Máme olej kastrol. Tak do auta by se měly lejty, já nevím, nějaký 4 litry možná. 3,6 možná, 4,2, nevím fakt. Takže prostě budem lejt, můžete lejt, já nevím, třeba řeknu 3 litry prostě, to se tam jako bude vejít, prostě víte. A pak prostě se budete koukat na měrku, no. Pak už to je takový zdlouhavý. Nebo se můžete kouknout do tabulek, kolik se tam má lejt a prostě nalejte tam přesně to množství, kolik se tam má dávat. Bude se tam vejít třeba o trošičku víc nebo o trošičku méně, třeba 2 deci, ale jinak to jako většinou sedí podle těch tabulek, takže si to můžete si to dohledávat tam. Jsou na to buď to nějaký různý programy, anebo normálně to dohledáte na netu, bez problému. Akorát tady, když to budete dohledávat, tak je důležité, abyste si našli ten olej jako do motoru, aby to nebyl náplň převodovky, vy jste tam nalili 7 litrů jako a pak vám to teklo pístama nahoru, jo. Tak ty dal jsem tam asi tak 2,5 litru oleje, tak to teďka zkusíme dát dolů, protože když kontrolujete ten olej, tak to auto musí být v rovině, takže žádný jakoby v kopci měřit olej a takhle, nebo jako ono to na to nemá až tak úplný vliv, ale když chcete to dělat jakože na úplně nejvíc top úrovni, tak prostě musíte takhle. Tak jedem dolů. Střecha se nám srovnala zase, to je dobře. Pokud jste tady koukali a hledali jste měrku na olej, tak já upřímně jsem jich chvilku hledal taky, než jsem na ní přišel, kde je. Ona tady je takhle zastrčená vzadu, to je takový francouzský řešení trochu. A vytáhnete ji, což jako o to, jo, ono ji jako vytáhnete. A vidíme, že už tam nějaký olej je, nevím, jestli to vidíte na té kameře. Ale něco se tam leskne, vidíte to tam asi. No a když teda jakoby chcete ten olej měřit, normálně to otřete do hadru tu měrku. Nacpete to do motoru zase. A tady je právě ten problém, kdy vy musíte najít, kam se to cpe, jo. No, bohužel některé auto to mají takhle vychytaný. A už to tam leze. Nesmíte ji ohnout nebo něco takového, protože když to měrku třeba o kousek zkrátíte, tak už vám to ukazuje jinou hodnotu, že jo, což je logický. A já třeba u CMAX-ce jsem ji měl zlomenou, tam jsme ji úspěšně svařili, takže jako dobrý. A stejně jak jsem ji chtěl teda koupit jinou, nakonec nevím, jestli se k tomu dostanu, to je jedno. Tak, kolik tam toho máme? A je to na spodní ryzce. Nevím, jestli vy tam teďka uvidíte ty čísilka min a max. Čísilka, písmenka, no dobře, moje logika, to je jedno. Je to teďka zaostří nějak dobře ta kamera. Snaží se ostřit, ale tato kamera bohužel neostří nějak extra dobře. Prostě tam jsou takový čárky, tam máte napsáno min a max. Není to úplně u každého auta, tady je to udělaný třeba dobře. Jakože ta měrka se vytahuje na hovno, ale tohle mají udělaný hezky. A taky je kovová, takže kovou jako jen tak nezničíte, ale ty auta cítíme plastovou třeba, tak už jsem viděl kolikrát, že je zlomená. No podle této měrky tam ještě chybí dolej, to tak půl litru možná. A bude to OK, takže já to doleju. A až to bude OK, tak si povíme, co dál. Co ještě u těch olejů takový zajímavý, minule jsem viděl nějakou studii, tam měřili čas zrychlení u auta, který mělo na olej najeto 20 000 a potom ten olej vyměnili a jeli to znova, jeli to samozřejmě několikrát, takže vlastně ten čas průměrovali a vždycky to auto bylo asi, já nevím, o 4 desetiny ve zrychlení rychlejší. Takže to je taková jedna jakoby z nejlevnějších možností zvýšení výkonu toho motoru, když koupíte jetý auto. Takže není to jako úplně nějaký extra brutál jako třeba u chip tuningu, ale prostě nějaký co procento to udělá, třeba 3-5%, jo, takže to je takový zajímavý. Tak jo tipsy, dneska už kola měnit, no stihnu bych to, ale já to budu dělat asi venku a nechce se mě to dneska už prostě zase už bude tmavinku, protože jsem měnil ten čas a tohleto.
Takže to udělám zase asi jindy, já myslím si, že tenhle vlog je celkem dlouhý, takže v pohodě. Pokud máte někdo nějaký dotazy, připomínky k tomu voleji nebo k výměně a tak dále, můžete se klidně zeptat na cokoliv. A já půjdu přikrýt auto, protože táta bude lakovat. Jinak někdo se mě ptal, jak to bude s vlogama vlastně teďka, když bude zima a tak dále, tak já se snažím sestříhat ty starý vlogy, co já mám, a jinak si myslím, že jakoby jsou to event vlogy, jakoby, ale dávám tam tak různě vlogy, co tak dělám a tak dále, takže i takový ty garážový. A vlastně myslím si, že vždycky se najde prostě něco, že děláme něco venku, nějaký kraviny, anebo prostě něco v garáži jako užitečného pro někoho. Takže si myslím, že vždycky je co natáčet nebo bude nějaká akce, takže event vlogy budou, a jinak se to budu snažit prokládat vlogama jinýma. Mám v plánu ještě něco jakoby novýho, už mám v plánu asi tak 3 roky a furt to oddaluju, ale teď už se k tomu snad dostanu, mám tu sportovní kameru, takže dobrý. No a to je asi tak všechno, takže tohle je vlastně důvod, proč vycházelo méně her, protože jsem chtěl se zbavit těch vlogů, abych mohl vždycky jakoby sestříhat ty nový. No a to je všechno z tohohle videa, takže vám děkuji za sledování, mějte se čusec a zatím zdarec. Bendocický Benji Pompa. Cicky. Pompa. Cicky.